Pěkné odpoledne, já vás tu vítám na této slavnostní sešlosti 100 let od založení tělocvičné jednoty Sokol Mohelnice. Mé jméno je Tereza Strubková, budu vás provázet dnešním odpolednem. Tak oddíl sportovní gymnastiky čítal tento rok asi 15 cvičenkyň a tréninky máme jedenkrát týdně. Minulý týden jsme zakončili vlastně letošní rok závodem gymnastickým, který zakončil letošní sezónu gymnastickou. Tak, děkuji vám. Evi, já se zeptám, bude nábor v září? Kdo bude mít zájem dětí od 6 let? Tak kdo je sportovně založený, jak říkám, ta sportovní gymnastika je vhodná jako základ pro všechny druhy sportu, takže uvidíme, jak velký zájem bude z řad. Z řad holek nebo mohou přijít i kluci? Mohou přijít i chlapci, ano. Tak, moc krát děkujeme. Zatančili a zaspívali nám i členové oddílu Rodiče s dětmi. Vedoucí oddílu Hana Šmitáková pozvala na zářijová setkání i nové zájemce. Já bych poprosila vedoucí, jestli by nám trošičku okomentovala tento oddíl. Já myslím, že řada z vás byla zaujata tím, co děti umí. Kamarádi, byli jste strašně moc šikovní. Doufám, že neodcházíte. My pro vás, pro maličké, pak máme za chviličku taky program. A rovnou vás pošlu naproti mě. Máme tam malování na obličej. Určitě běžte využít. Holky se o vás postarají. Předávám slovo paní Hance Šmitákové. Tak, já jenom v rychlosti. Tento rok už budeme končit příští týden, ale kdo od září, začínáme druhý týden v září. Kdo by chtěl chodit s dětmi cvičit, máme to od 2,5 let do 6 tady na Sokolovně, tak se všichni očekávání a rádi vás uvidíme. Bratr Zdeněk Zajíček představil prapor Mohelnické jednoty, který doprovází oddíl žen na sletových akcích. Právě na jedné takové nás v tento den ženy pod vedením Zdenky Krpcové reprezentovaly v Pardubicích. Proto jejich sletová sestava na sobotním programu chyběla. Jako dárek ke stým narozeninám si Sokol nadělil informační tabuli o historii jednoty, kterou slavnostně otevřeli starostové Švec a Sobotík. Velké poděkování patří přátelům ze spolku Sturm za přípravu dřevěné konstrukce. Tabule je vystavena před Sokolovnou na náměstí Tyrše a Fignera. Program pokračoval vystoupením Mohelnické sebranky a jejich kamarádů z kroužku historického šermu, vedeným pod domem dětí a mládeže Magden Mohelnice. Je ten velký tlustý hňup červeným? He, šéf jsem já. Jak jsi to myslel, hňup červeným?
protože neumíš číst, tak počítat umíš dobře. Ano, počítat to zas já. To mi jde. Šefe, ty umíš počítat? Ano, to vůbec nepochyboj. Tak s náma teď nepočítej. Cože? Bolí celý člověk! A já už tu mám vrchního šéfkuchaře, bratra Adama Majka, který se stará o ty mňámky tamhle za tím stanem. Adis, co tam máte? Rád bych vás všechny přivítal, všechny bratry, všechny sestry. Co se týče jídla, přichystali jsme si pro vás v udírně klobásy, máme tam pro vás pikantní cigáro a vaří se nám právě gulášek. Pro ty, kterým by bylo teplo, máme připravené utopence a limonádu. Kdo by měl velkou žízeň, tak u okýnka tady kousek pod pergolou. Pro vás máme zase limonády, máme tam pro vás kofolu a pivo, případně nealkopivo. Takže všem přeju dobrou chuť a na zdraví, hlavně se bavte, děkuju moc.